Trenéra Václava Jilka čeká pořádně těžký úkol vrátit historicky nejúspěšnější český klub na vrchol ligy. Prostě Sparta chce hrát o titul, každým rokem chce sbírat trofej. Je tady velká šance a je to další gól! Slovácká posouvá svůj tým do dvougólového náskoku tady na Letné. Víte, dneska se bude hrát před prázdnými tribunami. Centrál! Bohužel Trabzonspor vyrovnává v zápase, ve kterém tahal za kratší konec. Neuspěla ani Sparta, prohrála v Turecku 1-2 a v Evropské lize ve třetím předkole končí. Víme to, že ještě v poháru jsme nebyli dlouho, chtěli jsme to prolomit tento rok, bohužel nevyšlo to. Ale musí bránit Malinský, má při spoluhráče v 16. Zkusil to. Radakovič tu svoji chybu stejně může udělat a udělal. David Hansko byl u Budinského a pak něj nebyl klíčový moment. Patná rozehrávka Štětiny. To bylo přirozené pozici, tohle penalta. Pouze ke Štětinovi tam udělal obrovskou chybu a Hašek je v šanci. Zygmavý 2-1. Další zkrat jednoho ze stoperů Sparty. Odkopl balón, byl jsem na zemi a pak mě to trefilo zadku. Nakonec válí Hašek. Našemu utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Martin Hašek. Nepřemýšlím o tom tak, že bych ještě tam 2 kola přidal nebo něco takového. Záložník Martin Hašek odmítl odcestovat se Spartou na soustředění do Španělska. Dostí slovo, ale jako se vysral na celou kabinu, že? Na celou Spartu. V ten moment, jak nesázím, tak bych sázel na výběrek, že na Spartě prostě vyhraje, protože v ten moment Sparta už vůbec nevěděla, co hrát. Do dnešních tréninků už letenské vedl dosavadní kouč Benčka Václav. Jsem tam letý Spartan, že ve Spartě jsem hrál, takže... Nouzový stav v Česku vůbec poprvé v historii. Česká vláda aktuálně zakázala sportovní akce s účastí na 30 osob. Sparta dnes porazila Baník ve čtvrtfinále Pokapu naprosto jednoznačně 5-0. Zajímavější další paráda. Karabec je vítán mezi střelci. Pravdu víme, Sparta vede 1-0. Domácí vedou 2-0. Sparta jde do finále. Pořád doráží, míč končí v síti. Dobrá kombinace těchto dvou spartianských mladíků. Karafců centr, Frýdek na kličku Tetek. Tentokrát věší Sparta vede 1-0. Fakt musím povedať, že si to vytrážu, že mám či už tréningy alebo tieto zápasy.